jsem Aki a vítám tě se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Máme tady pokračování kvízu od Iris ohledně předmětů ze školy. A dneska nás vychází angličtina, němčina a nevím, co je to další, protože to je na druhé straně. My se rovnou na to vrhneme. Doufám, že se vám líbil ten minulý díl a doufám, že se vám bude líbit i tenhle ten díl, protože si myslím, že to bude hodně otřesný. Takže hoďte like a po případě napište, učen jste se zase klivy. Vážně, Vendo, lítáš? Ne, nelítám. Má tady chodím do kločka. Dobře. Vendo, tady půjdem pomalu, jo, zase. Yeah. Ježíš, no tak to jsem vřítím. Teď toho to necháme na Maki, protože Maki neměla angličtinu nikdy v lásce, takže toho to bude sranda. Tak jo, pojď Maki. Ne, že ne, ani jedno se mi nelíbí, že bych tam nedala ani jedno. Ale no tak, prosím, tak se aspoň tipni jednu věc z toho teďko. Ne, já si nechci tipovat, já budu vypadat za strašného dementa. Já už to vím, takže no já... No tak já... tohle nechám na tobě. Fajn, ne, ne, počkej, já jsem zmáčnul špatný tlačítko. Please don't. Dobrý, tak to byla jedna z mých, co jsem chtěla dát. Jedna ze tří odpovědí. Tak, dál tady máme your result is no. Co bys tam dala? Ty bogo, tohle ježiš, já nesnáším angličtinu. Co bys tam dala? Tak já ti ho přeložím, jestli chceš, jo? Dobře, jo, dobře. Tvé výsledky jsou lepší než mé. No ale ty víš... Lepší, better, tohle. No, tak dobrý. Šup, dobrý. To nebude zase tak hrozný možná, uvidíme. No, tím bych se nebyla V podstatě jak Maki... Jak je napsána 11? Počkej. Vážně elf? Vážně elf? Elf! Dobrý, no, elf. Eleven. Dobře. Dobrý, číslice by mi v cajku šly, když je to nad stovku, tak už ne. Ne, tohle si pamatuješ jen kvůli Stranger Things, nekecej. Ne, to mě ani nenapadlo. To, kecá. Jak napíšeme zítra? Ty bogo. Tohle to je trošičku takový jako zapeklitý, protože vím, že hodně často lidi si to pletou, protože buď tam máš dvě M, nebo tam máš dvě R, nebo ani jedno. No teďka si zkouším, ty bogo, jak bych to napsala. Dvě M mi přijdou jako kravina. No toho to já nechám na tobě, já to vím. Nedám ani jedno, budu zlatou střední cestou. Maki. Dobře, tak tudy. No, dobrý. Já už jsem si říkal, ježiš, tohle bys nikdy nedala, ne? Počkej, no. Takže buď máme to me, ne, them to me, it to me, nebo it me. Choose are my phone, give. No. Give it me. Tohle mi přijde strašně krátký na to. Je to špatně, řeknu to rovnou. A teď si vyberu mezi těma dvouma. Give it. Já většinou takový to, jestli to zní dobře nebo špatně, jo. Maki prostě podle toho, jak to zní, tak se tak to dává, to je hrozný. Volím střední cestu. No tak to zkus. Ne, teď máš říct, no Maki. Ne, zkus to, já to nechám na... No, ježíš, Maria, ne, je to tohoto. Ne, to jsi mi měla radit. Ne, nechám takhle. Dobrý, dobře. Co tu dal? Ví něco o nosku? No, co bys tam dala? Počkej, pojedeme tam. Počkej, byli jsme tam včera. No. Ne, to je přítomný. Kurva. Ne, will be je budoucnost, lásko. Kurde, tak ne. Byli jsme tam takhle. Dobrý! Vidu. Ten má ještě Makinu, budu doučovat angličtinu. No, jako jednou bych se jí chtěla naučit, ale... Kdy to nevím. Já nemám moc trpělivost, protože Venda neumí vysvětlovat, jo, a já potřebuji na všechno mít logický, jak to říct, jako vysvětlení, chápeme se, asi ne, ale to je to. Moje sestra je můj bratr, co? No. Jo, je inteligentnější než můj bratr, jasný. No, teďko si čtu ty odpovědi. Co bys si z toho teda dala? Já bych řekla tohle. Jo, právně. Teď jsem tě musel pochválit. Protože to mor se spíš jako využíval, že jo? No tak jasně, že je více inteligentní než... Ježíš, mám, musí mi to furt zabíjet, bože. To je prostě... Něco si pamatuju. Něco? How many? No, kus? Many. Vím. Dobrý. Jak si říká to? Že to match se většinou používá většinou hlavně u peněz, jo? Ale how many je vždycky Match je většinou u něčeho, na co si šáhneš, jakoby, jak již tak blbě řeknu. No. Nebo a na lidi si taky šáhneš. Ježišmarja! Hočkej. Ona četla knihu. No. Doma. No, přesně tak. Ale když si přišla. Přišla, počkej. Takže to není přítomný, protože to teďka nečte. Ona četla knihu, když si ty přišla domů. Takže tohle. Ó, dobrý. Normálně,
Nechceš mi to fakt... překládat celou dobu? Ne, nebudu, ne, nebudu. Tohle to si hezky člověk sama. Ale to vždycky sama. Strašně pomůže. No, pomůže. Jo, já viděla moji babičku minulý ne. léto. Ne, neviděla. Ne, to ne. To jsi fakt neřekla. Nevím, ne. No, to je, že jsi ji nenavštívila. Nenavštívila. Proč? A mohla jsem tam dát i navštívila? Ne. Ne, nemohla. Takže nemohla. Tam, počkej. Takže je tam tohle. No, no, přelož si to. No, nenavštívila jsem jí minulý léto. Ne, od minulého léta, že jsi ji nenavštívila. Ježišmarja. Ježiš, ty to víš, ticho. Dobrý, tak jdem na němčinu. To bude pro mě peklíčko, protože já už si to fakt vůbec totálně jako už nepamatuju. Nicméně, překlad slovesa jít. Co to je gen? Co to tam ti trošičku jako chybí to h, no jasně, gen, právě, gen, bože můj, tak autogen. Ok, teďka lidi, teďka jsme tady chvilku psali, protože Evička nám chtěla radit, což zrovna tohle je zrovna to, co nechcete, aby nám lidi radili, jo. Ty tak... nechceš, abych já dal, nedal tu němčinu, co já to vím? Ne, nechci, aby nám radili obecně, takže Evi, neber to špatně, jo, ale to. Tak jo, jdem dál. Překlad jednoduché věty, já přijdu. Ich komme. Komme, okej. Okay. Má, já si to ještě začínám, má tady to, jak to říct, vzpomínat na to. Předlátej duchu, víte, nejsem doma, ich bin nicht zu Hause, co to je? Ježiš, to je hrozný jazyk. Bych chtěl dát hoto, jasný. No je to hrozný jazyk, já si to prostě, já nevím, proč jsem se na to tehdy hlásil, to je prostě strašný. Já jsem právě nešla tam jako hlavně kvůli tomu, že se mi ten jazyk prostě nelíbil. A my jsme tam měli ještě, jakoby, že si můžem dát ruštinu, což jako ruština se mi líbila a i mi šla, takže to mi šlo líp. No jasně, my jsme tam měli ještě na výběr taky samozřejmě ruštinu, anebo jsme měli na výběr ještě francouzštinu. Já jsem nechtěl třeba ani jedno, já jsem si říkal, no tak co už mám dělat, no tak tu němčinu, no. My jsme tam pak měli ještě znova angličtinu, takže někdo měl dvakrát víc hodin angličtiny. Jo, počkej, tam, já jsem zapomněl na ty blbosti. Já jsem dal, že ich habe Schwester, jako rovnou jenom, jo. Ich habe die Schwester, ich habe eine Schwester. No, já bych dal tohoto asi. Jak to? Ježišmarja, to je kravená, protože to je zase napsaný, že ne, že já mám sestru, ale mám jednu sestru. Takže, Iris, máš to blbě. Ok, překlad věty, maluji obraz. Ich male, cože, ich male eine... Bild, cože, jo, eine, ich mal, eine, ježišmarja, tyhle ty kraviny, tak to nemám rád. No, no, všimni si, že máš rozdíl v tom, no, ein, vidím eine, to. Eine, no to jsou taky ty, ne, že, no předložky, takový ty kraviny. No, jsou to, jsou to úplný kraviny, já jsem se nikdy v tom moc nevyznal. Takže no já bych dal... co to jako má význam, proč se to mění? No, to se ptáš toho pravýho. dám, aj ne, prostě, no. Jako, já ti tohoto ti nikdy nevysvětlím, protože prostě já jsem se v tom dítky taky moc nevyznal. Škola sešit křída, die Schule does have die Kreide, ježišma, ne, zase ty... Co to je, kurde, zaslova, dítě, he... no, dobře. No, je to hnus, já vím, je to nechutný, počkej, die Schule der Hef, das... Já bych měl tohle, ne, tak ne. Pokud jste někdy slyšeli nějaký německý seriál, my jsme se koukali na jeden německý seriál a k něčemu to jde, ale... Tohle. Jak mluví, tak to je úplně jako au moje uši. Jo, no, my jsme se koukali s Makinou na Dark, na Netflixu a tom jsme jako fakt taky občas si říkali do hajzlu, co to vlastně říkají. No, ale, jo. No, dobře, no. Psát, číst, cvičit. To je schreiben, lesen, turn. Já bych na tohoto, jo. Dobře, nemůžeš dělat, že ti to nejde? Jo, ty chceš, aby kvůli tý angličtině, viď? No. Překlad předložek. U, při, s, se, z, ze, ježišmarja. By, mit, aus? Ježišmarja, počkej. Při, já bych řekl, že... No počkej, chcete ještě o tom posledním? Ano, to je to jeden prohozený, jo? Tohle to, no, to poslední to je. Tam, já jsem se úplně nebyl jistý, jak to jde po sobě víc zase tam vzadu, no. Překlad zvířat, pes, kočka, myš, der Hund, die Katze, die Maus.
Počkej. A co znamená to dare die, nebo no to je předložka prostě, jako no. No a no. Proč pes a kočka mají jiný než myš? Jako, že to je jiný rod? No, mužský má dare, holčičí nebo ženský má D, a když je to jakoby nějaká věc, tak to má ještě das. No, tak to je to, co jsem řekla, jiný rod. Jo. No, vím, že pes je dare, kace je D, ale... Počkej, proč je tady napsaný Day Mouse? Je to jen takhle jako nachytávačka, čuš na to. Tady je Day a tady je D. Je prostě vyměněný ty dvě písmenka, takže... Co? Tak je to D Mouse? Aha, dobrý, no tak... Víš proč? Protože tam máš napsaný jinou kočku, tam je nějaký kace místo kadze. Aha, no tak to je ono, to jsem se zase já nevšimnul, no. Překlad věty neučím se. Ich lerne nicht, tohle. Oh, jsme na konci, dobrý. Aspoň těch 11 let němčiny se aspoň k něčemu vyplatilo, aspoň k tý Iris jsem to dal. Začneme... Odkud? Dobře, začneme občankou, protože tyhle ty poslední čtyři nejtěžší si necháme na závěr, takže jdeme na občanku. To bude potom pro Maky, tenhle předvěd je speciálně určený pro Maky Zemák, to bude dobrý. Kolik máme včera obyvatel? Přes 10 milionů. Já bych řekl, že už méně, ale dáme těch 10 milionů, no. 10 miliard, to dobrý, no. 10 dobrý, to projde? Dobrý. Kdo je náš zatím prezident, okej, okay, tohle je bohužel Zeman. Nebo už co tady napsal, a? Andrej. Andrej Babiš, Andrej. Tak, dobře, tak. Teď už máme teda jinýho, ale když jsme to dostali, tak ještě vzpomněli starýho. Kolik je základních znaků čer? Kolik je základních znaků čer? Pět? Jo, já bych říct, že jo. Dobrý, co? Ne, sedu. Šest. Fakt? Vlajka, velký znak, malej znak a víc nevím. Takže já bych skončil. Hymna. Tak. Hymna, to je čtyři. Jazyk, to vím, že taky je. To je pět, ale pak šestku už nevím teda. Tak. Kdy se stala ČR členem EU 2004? Já bych taky řekl, no právě. Jsem nechtěl ti radit, ale dobře. Tam byla, no tak to byla podpásovka. Vyber si správnou tej lineu. Kdy se stala ČR členem na to rok 1900, ne. No, já čekám, no. Typuju jako rok 99, ale myslím si, že to bude 2000. Tak kurde, zkus. Já nevím. Zkus. Ne, ty to víš? Já nevím, ale řekl bych spíš 1900, jo, něco, protože vím, že to ještě dělal Havel. Já bych si 99, no, dobrý. A ty po vlastně, fuck, v mém roce, lidi, tak v roce 99 jsem se narodila já. Vyšly úplně skvělý filmy, takže to si najděte. Co? Kolik máme tady? Když se ČR stala členem OS, ty vole, si koukala na ty, ne? Na debaty. Na debaty. Já myslím, že... No, ČR pojdej. Stala členem OSN. 92. Zkus. Prý, no. Tak 93 nebo 93? Dobrý. 93. Tohle fakt nevím, kdyby tam bylo, jako kdyby se stala Česká republika jakože státem, tak to bych věděla. ČR je členem několika přidružených organizací OSN, že no tak to fakt nevím, kolika. Já nevím ani kolik je organizací, to je nejhorší na tom. Nemám pár, ale typla jsem to dobře. Co znamená slovo migrace? Vystěhování, přistěhování, stěhování. Já bych řekl, migrace. Přesně, no tak ne, to tak je do stěhování. Stěhování, no. že migranti migrujou, takže se stěhujou pryč ze svého státu. Jo, to znamená imigrace. Imigrace. Tak to je přistěhování. To je přistěhování, no. Ano. A pak je tady ještě teda emigrace, to je zase vystěhování. Stěhování, no. Ano. Jo, dobrý, to bylo jednoduchý celkem. Dobrý, já bych čekala, že tam bude. Kdy byla sametová revoluce? Kdy byla druhá světová válka? Kdy byla... Dobře, tak ne. No a tím pádem jsme u konce, Vendo. Tyto čtyři si necháme nakonec. Ty budou asi velmi zajímavý. Myslím si, že budou mnohem delší než ty ostatní. Určený Maky doprčit zeměpis. No, no tak to právě. Jsem říkala. Na to se to bude těším, já bych řekla, že tyhle ty poslední předměty, jediný, který mi šel, tak byl dějepis, ale kvůli tomu, že jsem se našprtala a vždycky jsem měla trojky z dějepisu, ale v posledním ročníku v devíce, poslední vysvědčení, tak jsem měla jedničku, takže tak, šprt, jo. Učte se, pište si to, možná to dáte ten dějepis, takže tak. Doufám, že se vám to líbilo, my si uvidíme u další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.